Lasťáka, dneska tu máme Minecraft Pocket Edition a ze mnou tu je moja segra Lucia, pozdrav. Ahoj. Vidíte? Je to za mě. A budeme spolu hrát Minecraft vlastně. A možno udělám to, možno, že víte více těchto dílů. Travička nejde nám zabrat. Kde jsi? Tady si, dobré je. Tady, no, asi bychom mohli tím natěžit dřevo. No, Samozřejmě, pojď. jo, jdem. Tylko se na to není to lehké takto komentovat hru. No pojď. Dobré, A já budu jdu na ten... Dobré, běž. Ale nemůžu vylézt. Hej, jasný. Teď natěžíme. Vyrobíme dřevo. Dřevo my momentálně těžíme. Pracováme dřevo. Ach jo. Hele, ovce. A počkej na mě. Nepočkám. No hurá. Zamrštil jsem ju. Kde jsi? Kolik máš dřeva? Chodíš mi ho? Sole? Jo. Jo, kde jsi? Kde jsi mě odešel? Aha, tady. Promiň. Celé, jo? Jo. Díky. Tati. No. Jsi vůbec natěžil? Jo, natěžil jsem. Aha. No. Půpavičky. Nebudu. Počkej. To se šikne. A to jak krutíš? Dobre. Já bych si udělal někde tady dom. No já tady moc velké místečko. Já si to tu poznačím. Tak. A my to ještě natěžíte? Ano. Dobré. Natěžíme dřevo, potom nějaký domeček. Jo. Bude poschodovka, či ne? Nebude. Dobré. A určitě to udělám na série. A z druhé části půjdeme do jaskyně, alebo prostě... A chceš toto dřevo, co mám? Jo. Dobré. Ty máš? Já mám jablko. Super. No. Ber si to. OK, mám co. Jen tam je prasa a můžeš... A tam je rodinka s koněm, maminko. A tady je tatka. Ano. A tam to máme poznačené. Jo. Máš dost dřeva? No, mám dost dřeva. Pojď. Já nemám nic, lebo jsem ti všecko dala. To nevadí. Však já budu koukat, že? Ty máš srdíčka, či ne? Když mám, co si myslíš? Mám srdíčka. A potom nebudeš nic, že? To jsou životy, ty ale srdíčka, ty. Či máš? Nemáš. Máš. OK. Hlad nepotřebuju. Dobré. Hlad nepotřebuji, what the fuck? Nemáš hlad, ne? Ty kokos. Vykop to, prosím tě. Dobré. Amen, tak. Co robíš? Ach, Lucio. Ne, tak už, nepokračuj, co robíš? Dobré. Ani nevím, jak to ještě ono domečko. Tak to. Uděláme takový takový dom. Taky menší, ale že? Běž natěžit, prosím tě, písek. To je jedno, držím ho. Dobře, tady už mám. No.
tady bude 5 lajků, tak... No tak určitě další video bude. Kolko potřebuješ? To je jedno. Stačí 6? Mhm. Dobré, bo už máš 6. Děláš to krásně. Tak tady máš ten písek, hodím ti ho sem. Samozřejmě na okna potřebujeme píseček. Bože, proč? Ježiš. Tak zaber si ten písek. Zaber si ho, jo, potom. Už jdeme taky na To jsi to zebral. Tady. Prosím tě, já ti vykraftím ti krompáč. A běž prosím tě natěžit kameň. Šutr potřebujeme. Dobré. To máš. Dík. Rychlo. Potřebujeme kameň a uhlí. Sakra, se spavnou slajmové. To je moc dobré místo. Jako na expení to bude dobré, jako. Květinky bychom nepotřebovali, že? Náš, běž, pojď sem, bože, kam jdi zas? Ty máš kameň. Pojď za mnou. Už vím kam. Nemusíš. Ne, pojď za mnou. Stačí bylo takto kopat pod sebe, také schodíky. Musíš kopat s tím krompáčem. Ne, musím. Musím se vlez do cesty, to můžu kopat. No a tam vykop co nejvíc, prebáč. Já vím, kde Pardon. je amo. Běž praňo tam. Na co jsem to tam kopal. Dobré. Takhle. Opa. Vlastně bych se udělal takto. Tak to by šlo okno. A ještě vůbec vidět, to bylo pěkné, ty kokos, jo? Co jako děláme? Já si tady ještě větší schodky, lebo já kopu. Takto. To bude malý domeček a to nevadí. Kolko? Moc. 5 by nestačilo, že? Potřebuju lampičky. Tak. Jdu si je vyrobit, jo? Ne, už mi to pojď hodit, už máš dost. Potřebuje pec. Já nemám peť. Pec potřebujeme, ne peť, ježiš. Jsem to odskočil. A co robíš, bože, nebudeš kopat? Pozor. Oni, pozor, pozor. Já to chci vykopnout. No. Pojď. Jo. Počkej. Pojď sem. Hoď mi to, hoď mi to. No, Ne, hlínu. Mám toho dost, je to vzadu. ok, děkuju. Moc toho je, že? Dobré, tak. Dámy a pánové, jdeme si vyrobit pec. Oho, pec, to je pec. Wait. Já si nic nemůžu vyrobit. Můžu natěžit dřevo? Písek. Potřebujeme. No počkej, jdem. Budem tam ještě písek, kde jsem kopala písek. Hop, skok do vody. Co nejvíc toho. Počkat, ne, co robím? Jede úplně těžko kopat. Pod vodu ti to jde těžko. Aha. Super, máme kamennou, no, tuto blbost. Jako Kolko? moc. Dobro. Už dojdi, to stačí, to stačí. 5. Ještě ne, ještě. Vlastně 6 mám. Jo? Už jsem pod vodu. Kde to má? Moc teda. Má je, ty kokos. Co letěl, fuj. Čeho? Nic, vykopeš strom, jako dřevo. Tak, Stačí 10. ano, pojď už. Oh. No, dobře. Aby se chtěla v domečku psávat, ne? Ty mi to nedovolíš, že? A prosím tě, já ho mám zehnat. Daj mi to, daj to do pece. Do pece.
Počkej, že ho to tam. Dalo to? Dobré, díky. To se peče. Čekaj, já vím. Aha. To je skoro. Tak to děláme a budeme vidět ven. Že takto. Tak Čekaj. Oni. já jdu dovnitra. Paní. To je prase, že? Peče se nám sklíčko. Ještě bych šli na také čtyři, jo? Čeho? Písek. Písek? Keď půjde zombík, tak co? Utekaj. Alebo kop. Nač chodíš tam, keď můžeš tady. Tam je slime, sakra. Hen tam je nějaký slizón. Takže klíká, že slime. To je sakrink. Či ty kopeš? Ty kopeš si? Ne, není tu, já nevím, kde je. To já vím, kde máš Já tu. vím, hen tam je. Hen tam pod vodu. Jo. Vidíš, já jsem tady pod vodu. 4 potřebujeme. Či nakopeš si, jo? 4 už nevím kolko. 4. Ne, nevím, či... 4. Či je už vypečené? Aha, není ještě. Už je pochybilo něco. Já nevím, či jsem zapal zombíku. Mám potom zebrat to sklo? Ne, neber ho, to je moje. OK. Ale jak sem dojde creeper, tak jsme v prdeli. Nice. Tupá kráva. Pojď creeper. Ne, Aha, to je ten slizón. Nebo on je zelený, víš, já se svěstala. jo, 5 potřebujeme. A jo, presně máme. Ne, nemáme. Já jsem to nezebral, ten písek. Pojď. Poticho radši. Dobré. My máme krásný dom. Nádhera. No, fakt nádher. Dobré, já jdu domů. Pojď zombík, pozor. Jde. Ty kokos, Sabo, dělej něco. Počkej, já umlatím tuto blbost. Počkej, mám krupa. Ne, to nemá. Nice. To maso si zeberu. Či já ho zeberu. Ono tady ani není. Víte, ti hodím Co? sekerku a běž natěžit dřevo. Já mám krumpač. Běž natěžit dřevo. Ježíš. Už si zvykni chodit dvorama. Dáš mi už tu sekírku? Ty jsi nehodil? Ježíš, promiň. Dneska nějak zapomínáš. Zapomínám. No, já jsem nehodil. Jsem tady jak hen. Tak. A kde je dřevo? Co já vím, jak se pýtáš. Všade. A myslím, že asi ani nemusíš, holci. Proč? To asi mi to vyjde. Dobré, keď nevyjde, jdem, jo? Okay. Natěžit. Tu sekérku si mám nechat, alebo mohli bychom mít truhlu, ale tu ještě nemáš vyrobenou vlastně. To ještě nepotřebujeme. Jo, já kdyby měla dřevo, tak by jsem... Víš, tak by jsem si mohla nějak vyrobit. Super. Pozor, jde po tebe kráva. Salkel. Ty tady ta blbost. Už jde za náma slime. Slizák. Alebo jak ho říkáš. On je tady. On je tady. On je tady? Jo? Ano. Ja? Nehaj má. Kde? Venku. Potřebuju lampičky, nevidím. Jde vidět ven, Luci? Pěkně. Ano, on je vedle mě při okně. Lampičky nemáš, že? To je pěkný dom, jako. Škoda. Tak. Jestli se vám video páčilo, tak zanechte like, koment, odběr. Tak já se s váma loučím, tak čau.